Zdravím, já a Windows 10. Tak nějak jsme si zvykli. Nicméně nevím, jestli si zvykne většina uživatelů, těch klasických uživatelů, co nejsou takový power user jako já. Ony ty desítky jsou docela pěkný. Mají pěkný design, nabízí virtuální plochy. Poslední Insider Build má zjednodušenou nabídku Start, která neobsahuje nepotřebné položky. A dokonce poslední Insider Build podporuje Ubuntu for Windows, neboli jakýmsi způsobem Linuxový subsystém ve Windowsech. Toto je sice všechno pěkný, nicméně je tu jenom jeden zásadní problém. Microsoft ty desítky vnucuje, a to hrozným způsobem. Nebo je takovéto krásný okýnko, upgradeujte na Windows 10. Není tam totiž žádná možnost, nechci nic, chci to zrušit. To okýnko se do počítače dostalo přes Windows Update jako bezpečnostní aktualizace. Pozor, jako bezpečnostní aktualizace. Ne, že by ta aktualizace přidávala nějakou opravu nějaké chyby, ona přidává funkci, která je naprosto zbytečná pro uživatele, která spíš od toho uživatele otravuje. Fajn. Microsoft chce nějakým způsobem nabídnout Windows 10. Tak, aby byly nějakým způsobem vidět, aby ty nabídky šlo nějakým způsobem snadno využít. Dobrá, tak přes Windows Update normálně dostanu nějaký si upgradeovací program. Pozor, není tam ale žádný tlačítko, ne, upgrade nechcu, neotravuj s tím, běž do piče. Tak, a teďka. Uživatel dostane v podstatě dvě volby na výběr. Upgradeovat teď, nebo upgradeovat později, nebo je ten upgrade odložit. Takhle to může odkládat furt a furt a furt, dokud v podstatě ta roční nabídka na ten upgrade neskončí. No tož není to nádhera, a pozor, nekončíme tady. Ten upgrade se naplánoval na nějaké datum, na nějakou hodinu, takže v podstatě, když jste nechali ten počítač běžet, mohli jste se zbudit s tím, že počítač je upgradeovaný. Nádhera, že? Přičemž jsme tady na úplně novým levelu frustrace. Uživatel si s tím neví rady, desítky nechcou, protože na ně nejsou zvyklí, a mnohdykrát ty desítky ani nefungují pořádně. Protože si prostě nesednou s takovouhle konfigurací počítače, nebo ještě nejsou dostupné ovladače. No a teď co s tím? Uživatel samozřejmě může jít zpátky nějakým způsobem, ale dejme tomu, že ten uživatel je BFU a že vůbec neví, jak to udělat. Většinou bude mít po ruce, nebo v uvozovkách po ruce někoho jako mě, kdo tam přijde, bude do nastavení a ten upgrade zvrátí nějakým způsobem, což je práce prakticky na 2 minuty. Ale proč? Mně se nechce chodit třeba. Ten dialog a i to naplánování jde nějakým způsobem odstranit. Dá to tak, že prostě z plánovače úloh si to naplánování odstraním a že ze složky Windows zmažu ten soubor gvx.exe. Nicméně proč? To bych já zase musel k tomu uživateli přijít a ty soubory mu vymazat. Proč jednoduše tam nedá to tlačítko ne, nechcu nic? Microsofte, kvůli tomuhle důvodu tě nenávidím. Nic, mějte se. Čau.